Dramatickou situaci zažili v budově a okolí okresního soudu v České Lípě. Pracovníci justiční stráže dopoledne při kontrole pošty objevili obálku, která obsahovala neznámý bílý prášek. Místo okamžitě uzavřeli hasiči, policie i hygienici. V izolaci jsou stále dva muži a dvě ženy. Půl desáté dopoledne. Dvě ženy otevírají doručenou obálku. V ní objevují neznámou látku. Obracejí se proto na policisty a hasiče. Začínají velké manévry. Aby jsme vyloučili veškerá možná rizika, jak radiaci, tak nebezpečnou látku, tak hrozbu, co se týče teďka, co je spojená s terorismem. Budova soudu zůstala po celé dopoledne uzavřená. Hasiči na místě zasahují ve speciálních protichemických oblecích. Operační středisko z Liberce na místo vyslalo také dekontaminační jednotku. Víme o čtyřech osobách, které přišly do styku s obálkou. Dvě zaměstnankyně soudu a dva členové justiční stráže jsou ihned izolováni. Musí odevzdat prádlo, osprchovat se a převléci se do čistého oblečení. Hasiči je pak v náruči odnášejí do auta. Můžu se zeptat jenom, jak se cítíte? Neptejte se. Do vyšetření vzorku musí zůstat v izolaci. Nesmí chodit ven ani nakupovat. Budou v režimu čekat na výsledky. A ty budou známy až zítra. Obálka se bezpečným způsobem zabalila a transportuje se k vyšetření. V tuto chvíli už není v budově. Zasláním obálky chtěl možná někdo třeba oddálit jednání. To vše vyšetřují kriminalisté. Na dnešní den bylo nařízeno 15 jednání. Většina těch jednání neproběhla. Já tam jdu vlastně kvůli věci, kterou jsem nespáchal. A takhle se budu zase nervovat já nevím kolik dnů. Policie zatím nerozhodla, jak případ posoudí. Ivan Berka, Televize Nova.